že velmi aktivních, spousta radostí, spousta obav z toho, jak naše práce je přijatá v místě, kde fungujeme, jestli budeme mít ty děti a ty rodiče, kteří s námi chtějí jít, a jak to všechno dopadne, a dopadlo to všechno za těch 30 let zatím krásně. Školu máme naplněnou, děláme inovativní věci, o kterých jsme sněli, a v současnosti se nám velmi daří. Myslím si, že se veškerá práce a úsilí, které jsme do toho vložili, významně jako vyplatily. Že dneska umíme věci, o kterých jsme tenkrát ani nesněli, tak jako jde doba rychle dál, tak i ten náš vývoj hodně kopíroval. A to, že dneska jsme v situaci, kdy máme plné ročníky, kdy vlastně směs dětí, které chodí k nám do školy, je hodně zdravá, a dokážeme, si myslím, je provázet až na konec základní školy s tím, že je vedeme k tomu, že to učení je jejich, takže to je dobrá práce.